Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Scrap Mechanika. A v dnešním dílu vám ukážu zase jeden nápad, co mě napad po natáčení předchozího dílu, a pokud jste ho neviděli, stavili jsme tam takový velice zajímavý rotační raketomet, no tak stačí kliknout tady nahoře na odkaz a podívat se na něj ještě předtím, než sklidnete tohlesto. Každopádně, teď už se do toho pustíme. Zabrzdíme, vystoupíme, no, doslova vyletíme. No a představím vám, o co vlastně půjde. Vy už toho znáte, nebo poznali jste podle názvu, co budu stavět. Každopádně, já ještě teďko ani nevím, jestli se mi to povede. Mám v hlavě jeden koncept, který bych chtěl dneska dotáhnout k dokonalosti. Bude to podobný jako to, co jsme stavěli minule. To znamená, minule jsme postavili takový ten rotační raketomet, jak už jsem říkal. Každopádně chtěl bych tenhle ten nápad trošku vzít a udělat to trochu funkčnější, protože ten rotační raketomet uměl střílet 4 střely. Navíc ty střely většinou ulítly někam do kša. Já bych to chtěl dneska vzít a trošičku, ale trošičku to poupravit. Nebude to rotační, ale bude to na styl takového toho klasického tanku. Když si představíte taky ten vojenský tank, jak má na sobě takový ty raketometný hnízdo a z toho vystřelují rakety, tak něco podobného na podobném principu bych chtěl dneska postavit. Takže tak, uděláme si asi ze začátku nějakou podstavu. Dejme tomu takhle, 1, 2, 3. A raz, dva, tři. Tak, tady na tom potom budeme mít ložiska. To z toho důvodu, že budu chtít, aby se to dalo naklápět, a pod to potom můžeme dát ještě ložisko, aby se to dalo otáčet do stran, ale to bych ještě nepředbíhal. Anebo, pojďme to tady udělat rovnou. Pojďme si vzít tady sedačku. Tak. A tohle to ještě musíme zbourat, no dobře, v pořádku, to nevadí. Tak, a teď tam dáme ložisko a na to dáme tohleto. Tím pádem my to budeme moct rovnou i ovládat. Alespoň takhle za začátku si to předpřipravíme. Takže ve výsledku, když já tohleto zapojím, takto, sem, tak budu moct otáčet s tou hlavní dlélivosti, jak se mi zlíbí. Dobře, takže tak, tady potom zvětšíme tohle a tady na to přiděláme ty ložiska, jak už jsem říkal. Tak na to přiděláme blok, další blok a teď se nám to klopí. Tak si to dáme na zvedák, to není problém. Tak tady blok a tady takhle další bloky. Tohleto já si budu muset spojit, takže teď to máme spojený takhle k sobě, čili tohle máme odpojený od tohohle, ale je to na ložiskách. Zároveň bych tady chtěl udělat asi, ne, dobře, dáme to dopředu, tak a tak, tyhle ty věcičky, tak, a spojit to s tímhle s tím. Tak, to je z toho důvodu, že pak nám to bude držet ten tvar. Kdyby jsme to tam neměli a spustili to na zem, tak to bude sekinklat dlibosti. Tak, tohle to otočíme, aby to bylo na stejnou vzdálenost, a rád bych to natočil směrem na červenou, tak to otočíme takhle a budeme to mít na zelenou 30 stupňů, dejme tomu, v počáteční fázi. To je jenom, aby nám to udělalo tenhle ten směr. Jo, představte si tady tu rouru toho barelu. Tak, dobře, každopádně teďko k tomuhle přiděláme nějaký záda a tady uděláme, dejme tomu něco takového. V podstatě je to kanálek, ve kterém bude potom ta naše raketa sádlit, usádlovat se. Prostě a jednoduše ve kterém, prostě tohle je hlaveň na tu raketu, snad si rozumíme. Tak, teďka to ještě vytáhnu takto. Tak, no a teďko, otázka je, já si myslím, že tohle to bude muset být ještě vyšší o jednu, protože aby se nám tam vešla ta naše raketa. Dobře, tak já to trošku poupravím a hned jsem tady zpátky, aby se nám tam vešla ta naše raketa. Tak, vážní přátelé, jsem tady, trošku jsem si to vylepšil. Trošku si hraju s nápadem, že tady by mohly být motůrky, které by to pomocí tlačítek mohly ovládat. To
ono to teďko je hodně nevyrovnaný, ale chápete, když zmáčknu jedno tlačítko, tak se to bude naklápět na jednu stranu, když druhý tlačítko, tak to bude na druhý. Je to jednoduše udělaný tak, že tady tenhle ten motor mám přidělený k jednomu ložisku, ten druhý k tomu druhému. Je to opačně nastavený a jsou nastavený na nejpomalejší otáčky. Prostě a jednoduše, aby se to dalo naklápět, potom jsou tady dvě tlačítka, které vedou sem a každým tlačítkem se to dá naklápět na jednu stranu. Pak tady mám třetí tlačítko a to už se dostáváme k tomu, co bych chtěl vymyslet. Já už jsem si totiž dovnitř umístil tu raketu, protože to bylo takový složitější, ale povedlo se mi to. Jinak tohle jsem rozšířil na 4 bloky dole a tady 4 bloky nahoře, takže tam máme 4x4 velkou díru. Je to z toho důvodu, že my tady chceme tu raketu. Já bych vám to ukázal. Tak, máme tady raketu, která je 2x2 bloky a nesmí se dotýkat ničeho, protože když se bude dotýkat, tak ji v podstatě nevypustíme. Zároveň potřebujeme nahoře jeden blok, který ustřelíme, takže já tam zase přidělám tuhle tu zbraň, tentokrát ale směrem tak a tak, přesně takhle. V podstatě směrem tak, aby směřovala na ten blok, který my budeme chtít odstřelit. Je to v podstatě stejný princip, jako už jsme si mnohokrát ukazovali v předchozích dílech, takže kdo jste to neviděl, tak doporučuji zkouknout. Každopádně prostě a takhle. Jinak ta raketa je nastavená, je připravená, je odjištěná, takže teď už je to funkční tohleto raketové odpaliště. Samo o sobě by to takhle fungovalo, ale já to chci asi ještě trošičku vylepšit, takže já tady přidám nějaký závaží dozadu, ještě si s tím trošku pohraju a si to nastavím a hned jsem tady zpátky. Tak vážení přátelé, jsem tady, závaží je přiděláno a už nám to drží bez zvedáku, což je super. Dal jsem si tady hodně bloků těchhle z těch závaží, protože tyhle z ty závaží mají heavy weight, což znamená, že jsou velmi těžký, takže nám poskytnou závaží, který snad tohle to nepřeklopí. Jinak tady mám pořád tyhle ty motory a mám to nastavený tak, aby to fungovalo, takže v podstatě teď už můžeme tohle to směle vyzkoušet, takže bylo to asi rychlejší, než jsem předpokládal, ale to znamená, že si s tím můžeme trošku víc vyhrát a přeci jenom tohle to není finální fáze, do které se můžeme dostat. Chtěl bych to potom ještě rozšířit a tohle to má zatím jenom jednu tuhle tu rouru. Takže, pojďme to zkusit. Tady prvním čudlíkem to můžeme přizvednout. Trvá to pomalu. Ne. Tady jsem přišel na jednu takovou závadu, respektive tady když nastavím tenhle ten motůrek, který to zvedá nahoru na nejvyšší výkon, tak on to stejně zvedá stejně pomalu, ale ten, co to dává dolů, tak ten to dává hrozně rychle. Když vám to ukážu, tak dolů to jde rychle, nahoru to jde hrozně, ale hrozně pomalu, i když tam mám nejvyšší výkon. Je to z toho důvodu, že je to takhle nevybalancovaný a to ložisko drží jenom ten motůrek, takže on časem potom postupně klesá aniž. Dobře, takže tak, ale každopádně, máme to funkční, zvedneme, namíříme tady někam do vzduchu a zkusíme, jestli náš výtvor vůbec funguje. Takže pojďme, tlačítko číslo 3 nám odpaluje tuto střelu. No vida, vážení přátelé, tak takový úspěch jsem ze začátku ani nečekal. Každopádně je dobře, že nám to funguje. Tohle to je funkční prototyp, takže to je fajn, ale jak jsem říkal, tohle to můžete využít jako nějaký dělo nebo něco takového, ale já bych to chtěl dneska trošičku ještě vylepšit. Takže pojďme udělat speciální věcičku. Já to tady takhle useknu. A zkusím. Fuj. Zkusím si z tohohle udělat duplikát toho ramena a předělat to na ten původní výsledek a uvidíme, jak nám to bude fungovat. Tak jsem tady, vážní přátelé, zduplikoval jsem to párkrát a párkrát znamená 6x, takže tady vidíte, že v podstatě to, co jsme měli, tu jednu rouru, tak jsem tady dal 6x na sobě. Každá má v sobě raketu, jak sami vidíte, takže máme 6 střel a u 6 bych asi zůstal, protože to vypadá už tak docela obrovsky. Každopádně teď máme šanci vystřelit všechny tyhle ty rakety najednou. Já bych potom chtěl ještě vymyslet nějaký způsob, jak je vystřelit postupně, ale k tomu se ještě dostaneme. A ještě bych vám chtěl ukázat jeden triček, jakým jsem docílil toho, že
to sem můžu dát. Respektive takhle. Já když vám to ukážu, tak. Abych vám dokázal to, co jsem chtěl předvést, tak v podstatě my jsme měli na začátku jednu rouru. A já jsem chtěl tuhle tu rouru, zduplikovanou, přidělat tady k boku. Což je jednoduchý. Vezmeme weld tool a takhle to chytneme a takhle to přiděláme. To je naprosto jednoduchá věcička. Ale když to potom budeme chtít dát nahoru a stejně orientovaný, tak už je to problém, protože my to musíme chytit ze spoda. No a jak já to tady chytím ze spoda? Vážení přátelé, já si to můžu dát tady na zvedák, zvednout to. Což je super. A pak to takhle chytím, ale ono to na zvedáku nejde. A když to sundám ze zvedáku, no tak to nestihnu. Takže takový malý triček, jak si jakýkoliv objekt v téhle té hře otočit. A to si myslím, že se bude hodit spoustě z vás i nejenom na tohleto. Je to, že vy si dáte tady třeba na zem blok. Jeden. A chytnete si jakýkoliv předmět takhle na boku. A tou stranou ho přiděláte na ten blok, tak, a teďko stačí jenom ten blok ukopnout a v podstatě máte to samý, akorát otočený. Čili je to na boku a v tom případě já můžu tohle z toho chytnout třeba tady, vylézt si nahoru, no což jsem si tady udělal takovýhle stupátka, tady takhle, a pak to přidělat nahoru. Takže tohle to bylo trošku složitější, ale nakonec jsem na to přišel, vymyslel jsem to a je to v pohodě. Tak, ale, teď. Přišel čas oskoušet náš šestiraketový systém. Já nevím, jak to mám zapojený. Jo, já to mám zapojený jenom na jednu raketu. Dobře, pojďme to zapojit tak, aby jsme to měli. Lalalala, aby jeden čudlík. Buď můžeme. My to můžeme udělat takhle. My můžeme buď zapojit všechny čudlíky, tím, že to máme zduplikovaný. To znamená, že každým čudlíkem se bude ovládat jedna raketa. Nebo můžeme na jeden čudlík zapojit všechny tyhle ty děla. V tom případě ale budeme muset odpojit všechny od jejich původních čudlíků. No tak. Tak. A teď to můžeme zapojit na jeden čudlík, takže to já teď vám ukážu, ale říkám vám možný varianty. Tak. A teď můžeme ještě tohle. Jo, no to nejde. Tak, takto. Tady vidíte, že teďko mám na jeden čudlík zapojený úplně všechny, včetně tohohle. Takže na jedno z těch sunutých čudlíků vystřelí 6 raket. Pojďme to vyzkoušet, to by mohlo být docela vtipný. Tak. Ono se nám to nechce zvednout. Dobře, v tom případě, pojďme to vymyslet trošku jinak. Já už jsem si dlouho hrál s myšlenkou, že tyhle ty motory asi nebudou úplně to nejvhodnější a že bych se vrátil k těm kontrolerům. Tak, já to dám jeden sem a druhý tam. Dám to schválně speciálně jeden blok od země, protože na tom spodním máme podstavu a tenhle ten vršek se otáčí. Takto. Velice pomalu, ale snad mě chápete. No a tady pojďme nastavit tohle? Je to opravdu velice těžký. A tady ještě tohleto. Můžeme tomu nastavit třeba počáteční sklon 15? Počkat, moment, na kterou stranu? Tohle je špatná strana. Takže... takto. A tady ještě dalších 15. Tak. Dobře, výborně, takže teď nám to směřuje tímhle tím směrem, můžeme si to tady vylepšit jak chceme a můžete si trošku i pohrát s tím naklápěním sami. Každopádně mně přijde tenhle ten sklon naprosto ideální, no a pojďme teďko vyzkoušet, jak to vystřelí a jestli se nám podaří vystřelit všech 6 střel najednou. Tak, vážní přátelé, jste připraveni? Jste připraveni? Wow! To bylo naprosto, ale naprosto úžasné. Dobře, takže tohleto nám taktéž funguje. vypadá to skvěle. Já bych si teďku ale chtěl pohrát ještě s tím systémem, že ty střely se... tamhle nám teprve teďko bouchla jedna. Že ty střely se vystřelí postupně. Na to já budu muset použít věcičku, která se jmenuje časovač, to je tenhle ten timer. Popravdě jsem si s ním ještě nehrál moc, ale co tak vím, tak tady si můžete nastavit prostě a jednoduše zpoždění. Tady jsou vteřiny, tady jsou milisekundy. Takže tak. No a v podstatě tohle to spojuje čudlík a nějakou věc. Tadle tam má teď tohle, ale třeba takto. Takže když máš čudlík, tak tady uběhne
dejme tomu 32 vteřin a pak se aktivuje tohleto, čili tohleto je takovej spožďovač. Já ale budu muset vymyslet to, protože co jsem tak zjišťoval, tak tohleto nejde zapojit k vícero čudlíkům. Je to tak? Ano. A zase, kdybych to zapojil takhle k vícero zbraním, tak ano, sice uběhne čas, ale... ale potom se to zaktivuje všechno najednou, takže to taky úplně nechci. Takže to budu muset vymyslet, takže já si chvilku tady zapřemýšlím a hned jsem tady zpátky. Tak vážení přátelé, jsem tady zpátky a řekl bych, že jsem na to přišel. Nebo alespoň něco jsem vymyslel a to něco je tenhle ten systém. Využívá to právě nového updateu a toho, že tyhle ty děla můžou střílet do čudlíku. A toho jsem právě využil já v tomhle systému. A nastavil jsem, aby... Ono je to sice kvůli symetrii, takhle všechno, ale třeba tenhle ten timer tady vůbec být nemusí, tohle to dělo tady vůbec být nemusí. Nastalo jsem to v podstatě tak, a doufám, že se teďko pochopíme, že v podstatě stisknutím třetího tlačítka se zaktivuje tahleta zbraň, která zaktivuje první bombu, tady to vidíme, a zároveň tenhle ten timer, který tam má nastavený 2 vteřiny, který po uběhnutí zaktivují tuhle tu zbraň, která střelí do tohohle čudlíku, který zaktivuje tuhle zbraň a tenhle ten timer, který pošle ten signál dál. Tohle se opakuje v podstatě 5x a zaktivuje to všechny tyhle ty rakety. Takže tak, v podstatě jednoduše taková opakovačka. Jo, chápeme se, vždycky to zaktivuje čudlík, nebo vždycky to zaktivuje zbraň, která zaktivuje čudlík, která zaktivuje zbraň a časovač, který zaktivuje zase další zbraň, která zaktivuje čudlík. Tak, jsem rád, že jsem se do toho nezamotal a doufám, že jste to pochopili. Pokud ano, dejte like. Tak, každopádně. Já jsem to ještě netestoval, takže pojďme vyzkoušet tenhle ten návrh. Mám to uložený, takže když se něco stane, tak snad to nebude tak hrozný. Jinak to fakt doporučuji ukládat si postupně tyhle ty vaše výtvory, abyste s každým krokem mohli se vrátit k tomu předchozímu, anebo zkusit to samý, když by se náhodou něco stalo. Protože katastrofa tady hrozí každým krokem vzhledem k tomu, že pracujeme s výbušninama. Takže tak. Pojďme ale vyzkoušet, jestli tohle to funguje a jestli to opravdu zaktivuje všechny ty bomby postupně. Tak, držte mi palce, vážení přátelé, já to tady můžu naklápět, to jsem vám ještě neukázal, pomocí normálně tlačítek A a D, jako když ovládáte vaše auto, tak to můžu takhle naklápět. Jediná nevýhoda toho je, že to tam nezůstane, když to pustím, tak ono se to vrátí takhle na začátek. Tak, zase, jo, tlačítko 1 a 2 teďko nedělají nic, protože nám to drží tyhle ty kontrolery. Ale tlačítko 3 nám spouští kanonádu, takže připravte se na to, 3, 2, 1, teď. A? Výborně! Wow, no tak tohle to funguje naprosto, ale naprosto bezvadně. Ty časy se tam potom můžete připravit, nebo připravit. 2 vteřiny jsou možná trošku moc, takže třeba 1,5 vteřiny. Dejme tomu, by bylo lepší. Každopádně tohle to funguje a jsem hrozně, ale hrozně moc nadšený, že se mi to v podstatě povedlo. To, co jsem chtěl, něco takového jsem měl právě totiž na mysli, když jsem začínal dnešní epizodu. Takže máme v podstatě tohle to. Jinak nemusí tam být 6 těch hlavních, můžete si jich tady udělat 18 252 nebo 14 481. To už je v podstatě na vás a vzhledem k tomu, že to mám teďko takhle nastavený, tak si potom můžeme zduplikovat tohleto i s tím časovačem a pak to jenom dozapojit a duplikovat celý tohleto. To už je v podstatě asi jedno. Takže tak, no každopádně mě se tohleto líbí a já bych chtěl tohleto vyzkoušet v praxi. Takže, nechte mě přemýšlet a já to předělám na nějaký vozítko. Tak vážení přátelé, jsem tady zpátky a vozítko, který předělám, je naše oblíbené Stalinovo vozítko. Trošku jsem ho ale musel upravit. Co to tady dělá? Trošku jsem ho ale musel upravit, protože a jednoduše místo toho Stalina tam budeme chtít někam dát ten raketomet. Takže jsem tady takhle odejmul Stalina. Trošku jsem si musel pohrát s nastavením, protože pár nastavení bylo i nahoře ve Stalinovi. Každopádně se to dá ovládat mačkáním čudlíku a tak dále. No dobře, tak teďko zkusím, jestli sem jde dopředu přidělat ten raketomet a uvidíme.
Tak, vážení přátelé, asi o půl hodiny později. A měl jsem takové menší technické problémy, protože když jsem chtěl dát ten raketomet, tak šel buď dozadu nebo nikam. A to se mi nechtělo, abych měl rakety za sebou, respektive aby mi mířili dozad. To nebylo úplně příjemné. Tak jsem chtěl šoupnout ten ovládací panel toho Stalinova vozítka, přičemž mi to Stalinovo vozítko začalo ujíždět. Takže jsem to musel celý předělat a přidělat tam ovládání nový. S tím, že jsem tam přidělal ten náš raketomet a zapojil jsem ovládání toho Stalinova vozítka do toho raketometu. Takže, chápete, proč půl hodiny později. Každopádně, výsledek se dostavil a máme tady... No v podstatě to vypadá jako ten tank, co má na sobě ten raketomet. Mohl jsem ten raketomet přidělat i na tohle Hamra, což napadá teďko, ale chtěl jsem něco, co by vyloženě připomínalo vojenský stroj. Takže tak, no a pojďme si ho vyzkoušet. Tady vidíte, že ze Stalina nezbylo nic moc a tady jsou tlačítka, kterými se ovládá ovládání tohodle vozidla. Tak, pojďme se rozpohybovat. Oh, proč se mi to otáčí? Na tuhle tu stranu. Ne. Ajda, počkat. Ne. Ono mi tady zbylo jedno ložisko ze dveří, který byly ve Stalinovi. A já, když jsem to teďko předělával do toho, tak se mi to místo sem přichytlo na to ložisko. No tak to asi není úplně ideální. Dobře, malej okamžik. Tak, vážení přátelé, další půl hodina uběhla. Já jsem si tady s tím trošku pohrál a do kořence se mi podařilo to vrátit zpátky. Pak jsem si trošku pohrál s dobarvením těchto hlavní a nahoře jsem je úplně nebarvil, protože tam jsem se nedostal vyloženě. Každopádně takhle aspoň ze spoda to vypadá hezky. Taková krásná zelená, vojenská zelená. Takže tak, no ale pojďme vyzkoušet, jestli to funguje, protože... Ano, podařilo se mi to sundat z toho ložiska nakonec. A ano, mělo by to jezdit. Takže 4 si to tady zapneme, 5 nebo 6 si můžeme ovládat tohleto vozítko do stran. No a můžeme dokonce naklápět celou tu hlavici, aby směřovala nějakým směrem. No a jak už sami víte a chápete, tak tohleto funguje. Dejme tomu bezchybně. Nevím, co se stane, když budu mířit. Ano, asi bych bejt váma nemířil, když střílíte. Takže... No takže asi tak. Každopádně proto vážení přátelé ukládáme své výtvory a já si můžu náš tank vytvořit zase znovu a ukázat vám ho v celé své kráse. Takže máme tady funkční prototyp tohoto tanku. Samozřejmě je už jenom na vás, co s těma znalostma, které jste nabili v dnešním díle, uděláte vy. Je to zase jenom taková ukázka prototypu toho, co jsem vymyslel a toho, co vy můžete vzít a přetransformovat do něčeho jiného a použít ve svém výtvoru. Zase samozřejmě budu rád, když mi řeknete, co se s tím vyvedli a jak se nám to povedlo. Za každý takovýhle komentář jsem rád. Zase jsem rád za vaše rady a tipy a výmysly, co bych mohl vytvořit a tak dále. Vždycky mě to hodně motivuje k tomu, abych něco vymyslel, anebo mi to vnukne nějaký nápad, což je to hlavní, co oceňuju. Takže vám za to děkuju. No a... To je asi všechno. Já si myslím, že akorát, co by s tímhle šlo ještě udělat, je přidělat na to náš další rotační raketomet třeba tady dozadu. Nebo na to přidělat nějaký tyhle ty děla. Akorát teda výhoda, na kterou jsem přišel, je, že když vystřelíte všechny své rakety, tak, ještě 3, doufám, že mi to nebouchne, ale funguje to fakt dobře. Tak v podstatě teďko byste si řekli, no dobře, ale co s tím teďko? No teďko, vážní přátelé, to pořád ještě střílí brambory! A pokud byste... Ježišmarja, čím víckrát to zmáčknu, tak tím víckrát se opakuje timer. Wow, tak z tohohle se posléze stává naprosto, ale naprosto brutální kulomet. A já teďko nic nemačkám a ono to střílí samo ještě, než dojedou všechny ty timery. Takže, wow,
tohle je výhoda těch timerů a tohle nastavení. Takže potom, co vystřílíte vaše rakety, z toho máte ještě kulomety. A to si myslím, že se vyplatí. No a je to takovej nechtěnej, ale vítaný bonus na závěr. Takže já se s váma pro dnešek loučím, mějte se krásně a uvidíme se třeba u dalšího dílu tady ze Scrap Mechanika. Napište mi vaše nápady. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like, popřípadě pokud nemáte odběr, tak ho tam nechte. No a jo, to bude ode mě pro dnešek všechno, mějte se krásně a čau.